Ahoj, já jsem Sestavitel stavitel a bůdny, prosím. Je tu přece nový časopis. Když si ho teďka hnedka rozbalíme, tak si můžeme všimnout, že tady máme opět nějakou tu figurku a tady máme potom ještě kartičku, na kterou se teda samozřejmě hnedka podíváme. Ale ještě předtím vám řeknu, uh, toto je teda sedmé číslo za 120 korun a samozřejmě nezapomeňte hodit odběr a like, tím je podpoříte úplně nejvíce. Budu moc rád, No a teď se podíváme konečně na tu kartičku. Takže kartička vypadá takto, je to zase Legacy máte vzadu, což není samozřejmě pravda, tohle je prostě Core. A je to Spinji J, limitovaná edice zase, tak to vypadá z druhé strany. Ninja Go Trading Card Game. Jo, tady není nic víc, já si myslím, že se můžeme podívat na to nejzajímavější a to je figurka. Tak jo, tady máme teda tu figurku a zrovna tahle figurka, tak Tuhle mám, jako kdyby, jo. To je jediná ta dražší forma, kterou mám. A já nevím, no, v seriálu to vypadalo docela cool, ale tady, jako ty figurky nejsou úplně pěkné. To, jako neříkám nic, ty figurky jsou. Nikdy v životě byste si neřekli, že tohle je ninja, prostě. Nikdy. Oni jsou takové, fakt jako robustní s těmi křídly. A jediné, co je dobré, tak je, jsou prostě ty to prnění a ta helma a. Možná i ty jednotlivé části, protože tady máte ty průhledné, že? Což můžete potom použít dále, jako třeba nějaká zase uh, ultimátní forma, ninji, něco takového, prostě něco, jak měl třeba koul ty ruce, tak tady se to dá použít taky. No a samozřejmě v časopisek máte nějakou zase uh, divnou zbraň, kterou um, prostě má, tak na random. Tak uh, tady máte takovouhle zbraň, která se skládá z té mačety, máte tam jeden ten malý ohýnek, jo takže docela zajímavé, ale tahle ta figurka, asi nejsem úplně spokojený, že v časopisech mohli vybrat fakt jako e, mnohem víc lepších figurek, jo. Tak jo, figurku máme za sebou, jdeme na časopis. Takže titulní stránka vypadá nějak takto, tady máme dokonce ještě tady uvítání do krystalech sezony, protože tohle je úplně první krystal časopis, což je zajímavé. A když se pojáme hnedka tady, tak tady zase máte nějaký popis, nějaký další ten lore a líbí se mi, jak tady prostě stojí, prostě oni mají úplně, jo, jenom to prostě stojí, protože to jsou ty figurky, že? PNG fotky figurek prostě. A tady máme zase nějakou tu, no, o té hračce, že? Tady zase nám vysvětluje, co dělali, například, tady u Kaj to máme. Tady, kdyby se náhodou nevěděli, jak to postavit, ale asi chápu, protože ty křídla jsou jako takové, matoucí docela. Tady samozřejmě máme reklamy na stavebnice, to je klasika, musí být. Další lor, ty kolik jich tady je toho loru, úplně jsem přehlcen tím lorem, už na to nemám prostě. Ještě si můžu uspočítat u nějakého fajnového komiksu, tak jdem na něho. No, takže to je, už jsem se teda přečetl a musím říct, že fakt jako tyhle ty komiksy ze sezony 16 a vlastně i sezony 15, tak byly fakt jako skvělé poslední dobou, protože tenhle ten je fakt jako super, protože tenhle ten máme, uh, zase se odehrává, ten, se, ten, by se klidně mohl stát jakože tak nějak, viděl jsem i horší, věřte mi, ani mi nepřipomínejte, a tenhle ten komiks teda se odehrává v sezóně 16, potom co narekrutujou Kaje, zpátky z toho Doja, a jsem si říkal, vždycky do toho komiksu musí zakomponovat tu figurku. Tak jak to udělají, když ty dračí formy jsou až na konci úplně? Udělali to úplně jednoduše, úplně zapojili všechny svoje mozkové závity, 100% mozku použili při vytváření tohoto komiksu a bum, dali ho tady jenom jako vizi, že byl nějaký bůh prostě se zjevil tomu malému dítěti, jak trénoval, tak dali ho to jenom jako že vizi, že byl tak, na, tak, tak silný prostě, že ho viděl jako tady tohle boha v té dračí podobě. Úplně absolutně big brain prostě tady toto řešení. No a najednou prostě zase samozřejmě Pixel prostě tam sedí 24-7 u toho, typický Discord mod prostě, sedí tam a najednou boom, samozřejmě zase nějaké vibrace. Tak jdou, a koho tam nevidí, je to zase samozřejmě banda od slečny drsňačky a jo, musí to zastavit samozřejmě. Takže ale nemají prostě v schopnosti, takže se jim to úplně moc nejako, vypadá to, že se jim to daří, ale říkají, že jich tam je prostě fakt moc. Ale najednou se tady zjeví Nia. A když se tu zjeví Nia, tak se všechno změní, protože Nia úplně s tím, jí v, s tím jim prostě zniat vlastně, tak zničí ten ropný vrt na ten kámen pomsty, který tam těží, dá se říct. Celé to je vlastně jako kdyby začne padat do vody a oni už musí zase používat ty elementární síly svoje. Bum bum, zničí je a takhle ten komik skončí. Takže pal z nahoru fakt jako tomuhle komiksu. Takže po komiksu je si vždycky plagát a tenhle ten vypadá docela v pohodě. Jako tady si na nic moc stěžovat nemůžu, to je takový ten uh, epický plagát, kde prostě máte všechny ty uh, silné chlapíky, tady v tomto případě to jsou prostě ti ninjové v tom a uh, v těch dračích formách což je zajímavé a vypadá to jak říkám docela v pohodě, protože už jsem zažil takové styly kde to prostě vypadalo, jak kdyby došel toner v tiskárně, ale tady je to v pohodě úplně no je to docela jako kdyby uh, super, že jsem jako zrovna mluvil o tom toneru v tiskárně Protože podívejte se, jak oni jsou hnusní. To je fakt, tenhle ten plagát je úplně odporný. Jakože já nevím, co to je, ale podívejte se, jak ten, ten hlavní, ten, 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 jako, ten, má jako docela dobré rozlišení. Ale podívejte se, jak ono v tom stojí. To je, jak kdybyste prostě vzali, oni dosa vzali PNGčko a prostě ho posadili prostě do tady tohle. Jo, to má taky úplně taky divný styl, hnusný, odporný a oni ho tu prostě vložili On tu prostě lítá, v tom úplně hnusném pozadí, a navíc tady letí dva, jsou taky úplně, jsou prostě úplně nekvalitně, nekvalitně prostě, vz, jsou vzani od těch setů, že, protože to jsou, to jsou přímo ty pozy, které prostě oni dělali v těch setech, a tohle je hnusný plagát, tady jim asi fakt došel ten toner, nebo já nevím. Takže tady začínáme po komiksu, kde tady máme nějaký, nějakou hru. Potom tady máme dokonce no, i kreslení, no podporuje tady ty Ninjako komiksy kreativitu e, dětských mozků, což je super. Když přeskočíme komiks, který už jsme viděli, tak zase to máme nějakou tu solidní hru. Potom tady máme další hru. A tady, pokud se nemýlím, už by mělo být, co bude příště. Tak jdeme se na to podívat. Příště bude Zlatý dračí zejn. To je, uh, teď si vzpomínám, kde je Design Zane je u toho kajova vozidla, takže tohle si myslím, že už je určitě mnohem lepší volba než ten Kai. Takže tohle říkám, že je docela dosti dobré. Ale už bych se jako asi odpoutal od těch dračích forem, protože ty nejsou úplně nejlepší. Já bych šel taky třeba Krystalový král. Nebo nějaká třeba ta, uh, nějaký ten generál, to by bylo úplně luxus, kdyby tady byl nějaký generál. Ale tady tyhle, ty figurky, hmm, nevím, nevím, no. Tak jo, to bylo všechno pro tento komiks a celkově mě se docela líbil. Figurka je asi docela v pohodě, mohlo to být samozřejmě lepší jako vždycky, ale kartička je taky vlastně úplně v pohodě. A komiks mě taky docela překvapil, není úplně jako ten nejlepší, ale jak, jak říkám, znám i mnohem, mnohem, horší. Však se pojďte na moje Legacy časopis video, tam, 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 tam byl docela hnusný. No a poslední kritérium je samozřejmě plagát. A plagát, jedna strana byla fakt jako docela dost dobrá, říkal jsem si, wow, ten jako se asi zlepšili a druhá strana mě přesvědčila o opaku. Nevím, kdo by si to vůbec aj věšil prostě, nevím, ten no, druhá, druhá strana prostě ne, ne. Mm. Takže celkově je to taky docela v pohodě, bych řekl časopis a já bych vám moje docela doporučil, proč by ne, pokud samozřejmě zase nemáte figurku nebo jste maniaci do kartiček, tak oberte. No a tohle bylo všechno pro moje video. Zase nezapomeňte na odběr, like, tím je podpoříte úplně nejvíce. No a napište mi do komentářů, jak se vám líbilo tohoto video souhlasíte s mým názorem na tento časopis, těšíte se na příští číslo, všechno mi jednoduše napište do komentářů. No, já se nás budu těšit do dalšího videa. Tak naskládanou.